Díky moc za to, že jste dneska přišli. Můj projev bude rozdělen do tří částí. A má trvat 5 až 10 minut maximálně, takže já budu opravdu stručný, nebojte se. Ta první část bude o bitech RPG. A on se vždycky říká, nebo na naší demonstraci vždycky zaznívá, to, jak se dneska bydlím, to, jak se nakládá s bytama, je ukázka spekulace s byty. Vidíme velké společnosti jako Blackstone, které s těmi byty spekulují, snaží se na nich co nejvíc vydělat a nejde jim o dobro nájemníků, ale jde jim o vlastní zisk. Často se taky říká, že tohle chování je typický projev tohohle nezdravého systému, který se jmenuje kapitalismus. Často tohle zní jenom jako fráze, ale když před pár měsíci byly odtajněny tzv. Panama Papers, kde se našlo tisíce a tisíce firm, tzv. Offshoreových firm, které neplatí daně, tak firma Blackstone, která nakonec vlastní byty RPG, a je tam také. Je to ukázka vlastně dvojího parazitování. Abych byl spravedlivý k Blackstoneu, tak není tam samostatně, je tam v rámci tzv. Joint Venture, neboli společného podnikatelského záměru, ještě s jednou investiční společností. Tady vidíme, jak se zisk těží na dvakrát, na třikrát, protože Blackstone společně s touhletou svou partnerskou firmou je namočen ve spekulacích nejenom tady v Čechách, ale i na druhém konci planety v oblasti San Francisca, kde společně vytunelovali a úplně zničili veškerý sociální fond bydlení. Ta druhá část se týká, když se bavíme o bydlení, tak práva na domov. Právo na domov není jenom to, že máme nějaké místo, kde můžeme složit hlavu a kde se cítíme dobře. Právo na domov je právo v nějakém širším slova smyslu. Není to jenom to, že si můžeme někde po práci odpočinout, ale je to také místo, kde máme svoje nejbližší, svoje známé, kamarády, kamarádky a kde se cítíme v pravém smyslu doma. My jsme všichni pro otevřené hranice, proto, aby lidé mohli cestovat napříč světem. Ale zároveň jsme také proto, aby lidé měli nějaké bezpečné místo, kam se můžou vždycky vracet. A tím místem je domov. Dnešní systém ale žene lidi do stavu, kdy se u nich globální nomádi, kdy mají cestovat za prací nejlépe velmi rychle a nejlépe za co nejméně nákladů. To platí nejenom v České republice, že bychom cestovali z Ostravy do Prahy, z Prahy do Ostravy nebo do jiných měst, ale platí to i mezinárodně. A i to je součástí problému. Jakkoliv zdůrazňujeme, že nemají být žádné hranice, které by lidi oddělovaly, tak zároveň chceme, aby měli lidé jistotu, že se budou mít kam vrátit. No a třetí část mého projevu je o smyslu a takových akcí, které dneska děláme. Často se zdá, že nemá smysl něco takového dělat. Když přijdu na demonstraci nebo nepřijdu, nemá to valný smysl. Ale to není pravda. Každý jednotlivec přidává kus sebe a kus svého hlasu do společného protestu. Je to strašně důležitá věc a i když demonstrace třeba nejsou statisícové, jako vidíme v zahraničí, tak jsou hrozně důležité, protože na těchto demonstracích se učíme, jak brát věci do svých rukou, jak se organizovat a jak umět i ty ostatní kolem nás motivovat a přitáhnout na takové akce. Je to hrozně důležité a je hrozně důležité, že jsme tady v Ostravě a že společně tady demonstrujeme proti hanebnosti RPG a proti jejich chování. V jednotě je síla, jak už zaznělo, a doufám, že tahle demonstrace založí velké hnutí, které nakonec povede k důstojnému a spravedlivému bydlení pro všechny. Díky.